Ale v pořadí Vrkoč, Galatová, Zezuláková. No taky mě to taky přijde, že to sekané je. Nezdá se vám to podporeš. Startu Zemková Jana, připraví se Krátký, Fiala. Hele mladý, krásný. Já Dominik. To je na statina připraví se Ulrichová, nehy... Já jdu hrát díl a ono se jde. Tak na startu máme Zemkovou Janu a poslední tři budou Vrkoč, Galatová, Zezuláková. Krásný čistý běh, poprosím. Takže na stadu máme Zemkovou Janu, připraví se Vrkoč, Galatová, Zezuláková a veterán z Elek. Tak možná protože tady těhají MC. Takže běží nám 10 minut, prohlídka SK a prosím pořadatele, aby snížili překážky na SK. běží prohlídka 10 minut smolici na jumping. Tak na start se připraví Vrkoč. Dále pak Kusá, Krátký, Fiala, Šťastná, Richterová, Bočková, Lusiková, Alena. Takže prosím nastat Ulrichovou Elišku, připraví se Nevěba Martin, Vrkočová, Nevěba Stanislav a Lerlová Barbora. Přišel tý připravená Zemková Jana na startu, dále Vrkoč, Galetová, Vizuháková. Krátký, Fiala, Šťastná, Richterová, Učková a Rustiková. Tak škoda. Další na startu bude.